Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa na tomhle kanále a dneska to bude úplně jednoduchý trik s párátkem. Ukážete divákovi párátko, popřípadně sirku, co je na vás, a úplně jednoduchým způsobem stačí pouze lusknout a párátko zmizí. Ale furt je tady, takže můžete zase chytnout kdekoliv ve vzduchu nebo ho vytáhnout divákovi třeba zpoza ucha. Je to úžasné kouzlo s párátkem, popřípadně se sirkou. Tak a teďka přijde to tajemství, vy totiž nemáte jenom to párátko, ale i kousek izolepící pásky, po případě lepidla, kterým přilepíte to párátko takhle za palec. Nejlépe, když si dáte kousek té izolepy takhle na nehet a společně s tím párátkem, ono vám to utvoří jakouhle kapsičku, do které tu sirku nebo párátko prostě jednoduše zasunete a ukazováčkem přilepíte, aby to drželo. Potom stačí ten palec narovnat a párátko je schovaný celou dobu za tím palcem. Potom zase rychle chytíte třeba ve vzduchu nebo můžete vytáhnout třeba divákovi spoza ucha. A hlavně je, abyste prostě neotočili ruku nebo neměli párátko přilepený křivě, protože pak to je samozřejmě vidět, že? To si dávejte pozor, jak říkám, můžete si to natrénovat před zrcadlem. Takovýmhle jednoduchým způsobem můžete nechat párátko mizet a objevovat. Do komentáře pod videem můžete napsat kouzlo, na které byste chtěli návod v příštím díle a nezapomeňte dát palec nahoru nebo video sdílejte třeba na Facebooku. Já se s váma zatím loučím a čau!